Ty jsi poměrně nedávno, Richarde, začal natáčet pořád s kamerou za školou. Řekni mi, kam jsi tentokrát vyrazil a potkal jsi tam spoustu záškoláků? Hledal jsem pětkaře, hledal jsem důtkaře, hledal jsem prostě všechny ty problémové kluky, co zlobí učitelky, nikoho jsem nenašel na 21. základní škole. Jestli je to tím, že opravdu to s těmi dětmi umí, to se dovíte v dalším díle s kamerou za školou dnes v premiéře.